ještě víc klidu se snáš, tak? Takhle v klidu. Ano, zase sedni si, koleně u koně. To je lepší. Dobrý, lepší. Ostatní dávají pozor. Trochu víc nížší otěže. Nepřidávej, nepřidávej. To bylo lepší, zase pod kontrolou nížší otěž. Ano, zase pod kontrolou, zase na nižší otěži. Jo, čekej. Dobře se udělala. Po skoku to bylo. Zase jsi se rozdělala. Čekej. Na vnější rtěži víc na skok. Rovně. Rovně ke skoku, rovně po skoku. Počkej si. Počkej. Ano, to je ono. Ano. Dostal jasný úkol. Mm-hmm. Mužsko, ženou, vrachnou, nemůžem přijít. Ty to se plit, koukej, kdy jsi mal. Přes hotovou věc. Musel koupit auto. Takže znovu dáme místa. Pod kontrolou, přijde to rychle ten skok, sedni si. Wow. Na vnější otěží. Ano, ideální.